Tahle místa patří k životu v Praze naprosto neodmyslitelně. Co o nich ale zaručeně nevíte? Pojďme se na to společně podívat. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V dnešním videu se podíváme na 3 legendární kavárny, bez kterých si lze Prahu jen stěží představit. Jejich jména určitě znáte, přitom jste tam ale možná nikdy nebyli. Což je škoda. A po dnešním videu budete mít o důvod víc, proč je navštívit. Co je všechny spojuje a jak ovlivnili nejenom pražskou kulturní scénu. Pojďme se na to společně podívat. Cukrárna Mišák je místem, které byste při vaší návštěvě Prahy neměli minout. Hrdě nese jméno svého zakladatele, prvorepublikové legendy, cukráře Františka Mišáka. Mezi jeho zákazníky patřil herec Oldřich Nový, pěvkyně Emma Dystinová, ale i prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Proto ho tady pan Mišák dělal jeho oblíbený mrníkový dort k jeho 80. narozeninám. Přestože se za minulého režimu de facto celá budova zřítila a z původního interiéru nezbylo skoro nic, dnes byste to sotva poznali. Provozovatelé si dali skutečně záležet na tom, aby navázali na prvorepublikovou tradici. A musím říct, že se jim to fakt povedlo. Cukrárna má 2 patra. Zákazníci jsou běžně usazováni dole. Tady nahoře si to můžete pronajmout třeba na soukromou oslavu. Mně osobně se moc líbí ta štuková výzdoba na stropě. Malby, křišťálový lustr a portál nad schodištěm. A i když se to třeba nezdá, je tu i pár úplně nově pojatých prvků. Jako třeba tenhle lustr v prvním patře od studia Olgoj Chorchoj, na který, když se pořádně zakoukáte, objevíte skleněné ovoce, houby nebo zvířata. Schválně, jestli je najdete všechny. Zkuste to, třeba při čekání na něco dobrého, například na Mišákův pohár. Na ten sem Pražané chodí už 80 let. Kombinaci vanilkové zmrzliny, šlehačky, karamelu a griliáše se nedá odolat. Já tady mám rád i jejich tradiční zákusky. Třeba jejich indiánek nebo koněková špička jsou snad ty nejpostivější zákusky v celé Praze. Pokud ale na něco fakt nedám dopustit, tak jsou to jejich buchtičky se šodo. Pokud si na nich ujíždíte stejně jako já, tady budete nadšení, to mi věřte. Málo který Pražák by vám řekl správně název budovy tady za mnou. Jde o Lažanský palác, ale většina lidí by to tady označila prostě jako Slávie. Palác se stal domovem právě téhle fenomenální kavárny, která se stala jedním ze symbolů města. Byl postaven Františkem Havlem, který se shodou okolností podílel i na stavbě protějšího Národního divadla, aniž by předem tušil, jak moc navzájem se pro sebe stanou obě stavby důležité. Slavie se totiž stala tím místem, kde se po představení scházely nejvýznamnější osobnosti té doby, jako například skladatel Antonín Dvořák nebo legendární herec Karel Hašler. A není divu, interiér kavárny ve stylu Art Deco s mramorem, dřevem a zrcadly na stěnách je skutečně důstojné prostředí na posezení u kávy nebo sklenky vína. K tomu ještě přidejte nádherné panorama Prahy, které máte díky obrovským oknům jako na dlani. A na úspěch je zaděláno. Úžasnou atmosféru vám tady doplní ještě pianista, který tu každý den od 5 hodin odpoledne hraje. K tomu si dejte místní gigantický větrník nebo punčák, je úžasně vyladěný a o příjemný den máte postaráno. Pokud se na to cítíte, dejte si místní specialitu, café de absinthe, neboli kávu s mlékem a absintem. Tahle specialita se tady nepodává náhodou. Totiž přímo v kavárně visí známý obraz Piják absintu od Viktora Olivy. Mimochodem, u tohoto stolku pod obrazem často sedával Václav Havel. Ukazujeme druhé místo a už druhý prezident, asi na tom něco bude. Už ale dost povídání, na mě čeká místní větrník. Je fakt gigantický. Přesunuli jsme se jenom o pár domů a právě tady na nás čeká kavárna pojmenovaná po světoznámé galerii.
Café Louvre dává najevo už od vchodu, že vás čeká něco výjimečného. Široké schodiště se s ním zábradlím a se stěnami obloženými mramorem budí skutečně impozantní dojem a potvrzuje, že patří k tomu nejlepšímu, co v Praze je. U vchodu na vás čeká šatna, ve které vás přivítá vždy ochotný personál, u kterého si můžete odložit kabát. Mně se tady taky moc líbí telefontánka ve vstupní hale. No a pak celý růžový sál kavárny je jedním slovem prostě nádherný. Kavárna byla otevřena v roce 1902 a hned si získala oblibu té nejlepší společnosti. Od významných spisovatelů až po profesory na Karlově univerzitě, kteří zde posedávali a možná právě při usrkávání kávy zde přišli s nápadem na teorii relativity. Ano, poznali jste správně, Albert Einstein tady byl jedním z častých hostů. A musím říct, že čas tady plyne opravdu trochu jinak, tak možná na tom něco bude. Kromě nádherného prostoru tu mají taky skvělou kávu a dortíky, ale i obědy a večeře. Já sem rád chodím na krutí řízečky s bramborovým salátem. Ani ne kvůli řízku, ale kvůli jejich výborném vídeňském bramborovém salátu. Není moc restaurací, které by ho měly v nabídce. Pokud víte o dalších restauracích, které mají takovýhle salát v nabídce, budu rád za vaše tipy v komentářích. A když je řeč o Louvru, nesmím zapomenout ještě na jednu věc. Vzadu v salonku je biliárová herna. Za rozumný peníz si tady můžete s přáteli zahrát. Jeden z mých velkých snů je sem zajít s dětmi, až budou velký, a zažít krásný společný večer hrou a popíjením. Už se těším, až se toho dočkám. Tím se naše dnešní video chýlí ke konci. Doufám, že se vám líbilo. Zajímá mě, ne jestli daná místa znáte, ale jestli do nich třeba pravidelně chodíte. A jaká další místa podle vás neodmyslitelně patří k životu v Praze? Napište mi to do komentářů, těším se. Já jsem za tahle místa moc rád. Věřím, že skutečně patří k tomu nejlepšímu, co v Praze máme. Tahle místa jsou přece jen o něco slavnostnější, asi ne úplně na každodenní chození. Pokud byste proto chtěli tipy i na místa, kam si zajít na levnější, ale chuťově pořád úžasné dortíky, podívejte se na našeho nedávného průvodce po skvělých a levných cukrárnách v Praze. Věřím, že si pochutnáte. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou.